Čau, ty lidi, natáčím nový video a tohle video bude těžce svegerský, protože to bude můj první make-up tutoriál, protože, jak víte, mám novou práci a chci tam prostě vypadat dobře, upraveně. Takže oblečení, které nosím do práce, jsem si už oblíkla, prostě takhle je tričo, jo, takhle je to jako to, takový ten pánský střih se tomu říká, a takhle tu podprsenku, kontrastní, tričko v jarních barvičkách, tady takhle kapsička na uplatky, plně v pohodě. Tak, co je důležitý? Samozřejmě to oblečení a doplňky. Doplňky mám tady prostě brýle značkový, jo, protože v Praze nosí se jenom Ray-Bany, tady ty stály 500 000 euro, a, takže jsem si je pořídila. No a teďka vám prostě ukážu, jak se líčím každý ráno do práce, já teďka chodím později, takže mám pohodičku a můžu si to trošku vyladit, takže vám to tady ukážu. Tak, samozřejmě začneme make-upem, make-up je důležité, já používám tady ten prostě Chanel, je to prostě barva taková jako moje pleť, taková hodně pleťová, ten make-up je strašně super, protože kromě toho, že je hodně jakoby tekutej, což mě se líbí, tak on jakoby... Barva teda skvělá, on obsahuje prostě skvělý látky, on obsahuje prostě parabeny, ftaláty, ropu, pak obsahuje palmový olej a všechny tady ty prostě věci a tím, jak je právě jakoby ten palmový olej má v sobě a takhle, tak je hodně jakoby hydratační. Já na to používám tady ten prostě tulipánový štětec, jo, a teďka si prostě nadám ten make-up, já si tady budu koukat do zrcátka, jo, a teďka to takhle jako poťupkám. Jo, udělám si to prostě hodně jako přirozený, tak a důležitý je, protože my, co máme tu kulatou hlavu trošku, co nám pán Bůh nenadělil ty lícní kosti, klíční kosti a všechny tady ty kosti, které jsou prostě schované pod horou krásy, tak je důležitý si takhle, jakoby, vidíte to, jestli to je dobře vidět, jakoby vykonturovat takhle, jo, aby bylo vidět, že prostě tady je ta kost a tady jakoby je ten krk, jo. Takže ještě trochu přidáme, přece jenom už jsem dost opálená. Já jsem vždycky hrozně hezky opálená, hodně do hněda se opaluju. Jo. Tak, ještě takhle trošku. Hlavně teda se soustředím na ty kosti, no, aby to bylo vidět. Trošku ten rypáček, jo. A zase kosti, jedu prostě, jo, jedu. Bradička a jedu. Takhle. Takový jako, je to taký elko, jakoby. Tak, myslím, že to je v pohodě. Oči dobrý. Tak. Co dále? Potřebujeme trošku jakoby rozjasnit ten pohled, přece není nám už 17. Tak já mám tady taky báječný prostě takový korektor, ten je teda od Vietnamců, stál 29,90. Já jsem si tam byla kupovat takový ty bločky do hajzlu a tohle to mě hrozně zaujalo. Tak a teďka prostě projasníme ten pohled takhle a jako do trojúhelníku, jo, a pak prostě budete ještě takhle, rozjasníte si takhle to čelo, budete vypadat jako Kim Kardashian. Tak, trochu brada a mně se trošičku velice nepatrně udělali teďka na jaro jakoby beďary, jo, takže já je trošku takhle jako za to. Jo, trošku i tady na té mý labutí šíji se to udělalo. No, já myslím, že dobrý. Tak. Další věc, co použiju, je teda tvářenka. Já mám tady tu, prostě to je od Essencie. Jo, takhle je taková jako duo, taky moc hezká, mi se víc líbí ta oranžová. Takhle to v tom hodně jako vyrejžuju. Jo. Tak, a teď prostě si udělám trošku ty barvičky. Jo, jakože jsem holka usměvavá, veselá, takže takhle to trošku jakoby, jo, nebojte se opravdu, to tam prostě naníst toho dost. No. Tak, a ještě druhou. No, jo. Aby hlavně byste to měli stejný, musíte to mít stejné obou tvary. Musíte si jako takhle dolů, abyste to měli jakoby štíhlý. Tak. Další věc, já teda nemůžu najít svůj contouring brush. Mám takovejhle prostě, já s tím vymetám pavučiny nebo takhle, jo. A tady mám takovou hrozně skvělou barvičku, to zase by se nemělo ukazovat, že? Takovou hnědoučkou, no a to si právě uděláte takhle ty lícní, mně se to furt motá. Mně se motá prostě modrá a zelená a klíční a lícní. Přitom vím, kde to je, že jo, nejsem debil. Tak,
Tak, a teď si prostě vidíte, jo, štíhlý obličej, prostě ty kostičky, všechno to tady je. Trošku to práší. No a tady je takový shimmering a to si takhle, ale fakt zlehka, aby jsme to nepřepálili, si tak takhle jako poťupkáte. Jo? Tak. Já myslím, že takhle dobrý. Tak teď se asi vrhneme na, jo, obočí. Obočí je důležitý. Víte, že teďka je to hodně in si ho upravovat. Já mám na to takovýhle štětec. To je štětec, prosím vás, z Marka Ebena. Jo. A mám tady takový stínečky. Takhle je tam AK, jako Marie a Karel. A já prostě takhle naberu toho Karla. Jo, a udělám trošku, na se blbě vidím tady v tom, takhle trošku to obočí. Jo, protože, jak víte, obočí je rám v obličeji, trošku to prodlouží. Mě právě pán Bůh nenadělil moc jakoby to obočí výrazný, takže si to musím takhle si trošku pomáhat, ale zase, aby to bylo přirozený, jo, protože prostě nechceme to přepálit a nechceme vypadat, že na nás je všechno umělý, že jo, protože jo, chlapi nesmí poznat, že jsme jako nějaký dolepšovaný. Tak. Jaký vůbec nepráší? No, já myslím, že obočíčko dobrý. Teď se vrhnu na oči. To mám stínečky. Takový jako hodně, ty jsou hodně hezký. Se mi strašně líbí. Takovýhle krásný balení, úplně nádherný. Právě jako diamanty. To je od Heidlung Cvana. A to prostě taky vůbec nepráší. A od něj mám i tady ten štětec. A já si vemu tady tu jarní. Zase já prostě teďka úplně ujíždím na těch jarních barvách. A teďka si prostě takhle to dám na to pohyblivý víčko. Jo. A ještě na druhý. Tak. A myslím, že je dobrý. A pravda mě hodně frčí ty smoky eyes. Takže takhle hygienicky očistím ten štětec. A vemu si tady tu černou. Možná, že to je vidět. No to úplně obsahuje nádherný takový decentní shimmering. Tak, naberu tu černou a prostě si normálně takhle do toho banánku si udělám úplně takhle jako smokey eyes prostě. Tak, já myslím, že je hodně dobrý. Hodně jakoby v pohodě. Tak, jo. Dobrý a ještě, já jsem zapomněla, on u toho je úplně, byl u toho báječný štětec, takovejhle. Může teda trošku šmucit. A já to s ním vždycky takhle jako rozblendím, jo, jakoby takhle jakoby dosracená. Tak. Tak. A asi budu musím kašlat. Je tam strašně moc prostě toho. Strašně moc tý krásy a mě to... Tak. Teďka mám tady ještě někde tušku. To je od Avonu. Prostě Arabian Glow. Taková jako taky moc hezká. Jo. A Arabian Glow to já právě používám, protože mně se líbí ta Kim Kardashian, že ona je taková jako... Jo, taková jako Arabii, tohleto a mně se to prostě líbí. A protože, jak víte, tak by se měly používat jakoby kontrastní barvy na to, na ty stíny. Prostě když já mám hnědý, tak si nebudu používat hnědý stíny, že jo, protože ono to pak jakoby zanikne, ty mý očka. A já chci jít jako kočka, takže to takhle trošku jako zvýrazním. Tak, myslím, že dobrý. No a poslední řasenka, to je úplně super šok, to je úplně šok, jak vidíte. Jo, musíte to takhle to vzít, takhle to hodně jakoby na to, ono tím je jako posilujete. Když se tam dostane ten vzduch a oni pak ty jako ty bublinky toho kyslíku, tak oni vám jakoby ty řasy jakoby nadzvednou. No, takže takhle musíte ty řasy takhle zavřet a musíte i z vrchu, to právě moc lidí jakoby nedělá, ale mělo by se. I ty dolní nesmíme zapomínat, tak. Na druhém oku, jo, jsem zapomněla vzduchový kyslíkový bubliny, že jo. Tak. Jo, trošku ty vřasu. Tak a vidíme se do velkého finále. To už všechno máme, teďka už jenom pusku, já jsem si zkoušela tady rtěnky, ale nějak nevím, nakonec jsem se teda rozhodla pro tuhle, tuto je 16 hodinovka, to je taková jako rtěnko tetovačka, taková hodně jako humorná věc, že to fakt to drží celý den. Takže já teďka prostě budu za pár hodin spát a prostě pořád tam jít budu a já prostě jako ty rty, myslím, že mám moc hezký i tak, jo, jakože vůbec nemám malý nebo takhle a teď prostě to trošku takhle jako vykonturujete to srdíčko, jo, taky moc hezká, krásná barvička, hodně, hodně jakoby v pohodě, tak,
Hlavně, abyste tam měli stejný a hlavně prostě důležitě být přirozená na to jaro. Tak, no, to já se zkontroluji ještě takhle zblízka. No, já myslím, že to je hodně dobrý. A můžete ještě, když byste chtěli jako být hodně, hodně krásný, třeba v těch, když pokud máte novou práci nebo když jdete na pohovor, tak je dobrý, abyste viděli, že jste fakt krásný, udělat si prostě tu pihu krásy. Já teda taky jarní barvička, taková fialová, tu tušku už mám jenom, to mám jenom asi 10 let, ona má jako záruku dlouhou. Jo, a udělám si prostě takhle jako decentní jako pihu. Tak, no. Make-up je hotovej. Jo, jak vidíte, prostě zdůraznila jsem to, co jsem měla, oči mi pěkně zářej, obočí. No a normálně takhle se ráno nalíčím, mám si notebook, tíkám do práce. Tak já doufám, že se vám video líbilo, že budete chodit taky takhle. Kdybyste teda chtěli nějaký rady ještě, tak dolů do popisku, já vám ráda poradím. No a mějte se krásně a páčku!